Takže zdravím všechny, já jsem týpek.cz a vítejte mého dalšího videa ze série War of Tanks Blitz a rozhodl jsem se, že zase budu vydávat tanky každý pátek a dneska je pátek a snad se nic neposere, protože už to natáčím po druhý, protože je dneska pátek 13. a už to natáčím prostě po druhý, už se mi to jednou posralo a dneska je tady se mnou můj kámoš. Zdraví vás Spacer.cz. Jo, na YouTube se jmenuje Spacer.cz, ale na tankách se jmenuje Krpi.cz, dám vám ho pak do popisku videa, můžete se na něj kouknout, ale až dokoukáte tohle video samozřejmě. Tak Dobrá. První bitvu pojedeme se šestkama. Ano. Jsi připraven, chlapče? Ano, jsem připraven, chlapče. Jdeme do toho. Tak to sám bude za mapu. Proti pětkám. Jo, tak to je dobrý, jsem jeden z nejhorších, protože tenhle tank je strašný shit. Je docela pomalej. A až bude vylepšený, tak bude dobrý. Jestli si spomínáš. Hrál proti Čechovi jednomu, nevím jak ostatní, ale jeden je Čech. Kde ho máš? Tam, podle klanu CZE. No, to. Má VKčko 881. Jo. Jo, on byl proti, já jsem ho hledal u nás. Jo, už ho vidím, no. Tam tak jeden, všichni jedu doprava. Asi tak ty doprava. Jo, počkej, kde se, že tě nevidím, tady seš, kde? Tak jedu taky doprava. Zautočte, tak potvrzuji. A teďka ty vole, to je tlustý trase. To jo. Jestli si vzpomínáte, jak jsem měl předtím tu pětku německou, tak tuto je hned po něm. Tuto je tank, který je před Tigerem jedničkou. A tu. No. No, co jsi chtěl? Ty vole, jak mi ubral. Počkej, ze zádu jede, ze zádu jede. Já vím, říkám na něj. Ty vole, no. Kurva, pomoc, já jsem to úplně posral. Ty vole, žiješ? Jo, žiju, ale sotva žiju. Počkej, tady, počkej, tady střílí. No, tak jsem to úplně posral, no. No. Vole, mě zabije, ale. Je po mně, vole, za chvíli. No, vole, zabij mě, čuráku. Nebuď nervózní. Půjdu, a jsem. Kámo, já jsem úplně zdrhl. Ty vole, to jsem viděl, teď tě sleduju. Zabij ho, zabij ho. Mám málo. Dobře ty. Dobře ty. Života, vole. Jseš tu poslední. Nevadí, nevadí. Kámo, tak to bylo co za manévr, ty vole. Tak to bylo dobrý. No, jaký damage jsem si dal, ty vole, až jsme vyhráli. No, jsem tady na tom akorát prodělal, tak s čím pojedem teď von? Já nevím, co dáme? Nevím, dáme sedmičky, pak pojem s ničím jiným. Tak jo. Tak jdeme, snad nepojeme proti osmičkám, ty vole. Snad ne, no. Nejsme dobrý. Oni mají pětku, aha, my taky. A, tak ale to máme, my snad máme lepší pětku, no, snad byl lepší hráč. No, snad jo, no. Ale ty vole, mají Emila, který vydá hodně, ty od Backprice. Chlapče, chlapče, já si myslím, že prohrajeme, ale snad ne. Neprohraje, my to dáme. Myslíme. Jsme jenom dvě heviny, ostatní jsou tyhle metka. Jo, no. U toho kam jedou, moši? Nevím. No. Kam jedou oni, u tebe? Ale nevím, jedou spíš směrem, jeden jede k tobě a dva jedou někam do prdele. Já jedu za tebou. A ne, pojď směrem se mnou, tady jedou. Jedu tam. Cože? Tam jedu. Jo, dobře. Zautočte, tak potvrzuji. Já tak tež potvrzuji, kamaráde. Dobře, jedeš tam nahoru na ten kopec. Na jaký kopec? Tam jak jeli oni. Či ty jsi někde? Nevím, já prostě jedu, vole. A tak OK. Počkej, tam jich nějak hodně. No to všichni, vole. No teď. Ty vole, než já se tam dopazím tou krávou pískou, ty vole. Tenhle je docela rychlej, to je můj oblíbený tank.
No. Já si ho asi koupím zase potom. Ale Jo. zatím jsem prodal. Se ho koup. Ty vole, tamhle jde na ten kopec, za tu skálu. Jo. Já tam jedu, ale radši ne, ať nedopadne jako minule. No, teď máš aspoň dělo, máš aspoň. No mám, tu ten tak už je v topu, no. Ale já obsadím základnu. Jo, sedí. Body se nám všichni. Ano, Ačko. Ty vole, jsem nikdo nezabil. Hele, tamhle, pojď, pojď, pojď. Ty vole, debilní auto tady stojí. To bude bolet. Kde seš ty vůbec? Tady si doplazil na nohu, leopard. Jo, obsadil jsem základnu. Jo, Leopard je tady. Vidím, už po něm cílem. To mám taky v garáži. Počkej. No, to vyčereš, ne? Ne, se netrefil, tady je pitomý Ale kopec fakt nějaký. záda, oni jdou zezadu. Počkej, ty vole, já jdu na toho leoparda, jdem aspoň kill. Ty vole, já se netrefím, ne? Jdou zezadu, Ne, se no. netrefil. Kurva, my ho vyžrali. Dobrý. Kurva, jdou zezadu, Dobrý, ne? dobrý, dobrý. Já už ho vidím, jdu na něj. Ty vole, vidí mě. Aha, tak nic, no. Kde seš ty, jsi za mnou? Tak komu jsem co mám dělat? No, jaký ne, no. Mají obsazení dvě základny, ty vám měli bychom lídat body. Tamhle to je 29. Ty vole. Ne, proč jsem ostřel do té věže? Počkej, pojď, pojď, pojď. Jo, skvělý zásah, ale tak to je v prdeli. Ne, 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 ne. Jo, jo. Pomoc, pomoc. No, tak je to v prdeli, no, zase chcípnu. Na poslední, vole. Jo. Pomoc. Jsem úplně v prdeli, jsme tady poslední. Já ti nepomůžu, promiň. No, je po mně. Já mám dost práce u sebe. Jsi za mě, vole. A udělat já. No, aspoň si dal jeden kill a hovno. Já si zabíjel jsem tady toho, ty vole. Máš pak v garáži nějakou pětku, nemáš, ne? No. Ty vole, ale aspoň 2 kily. A jo, tak to jde. Už máš svobodu. No ty vole, dobrý damage jsem si dal, a ne, že ne? Drom ještě naskočil už, jo. Zase jsem prodělal. Jo, celkem dobrý, nic moc, no. Kaloši, vy nic, ty vole. Tak Tak teď. snad proti šestkám, ty vole. Snad ne, no, asi ne. Tak teď jsem si vzal pětku, on si vzal čtyřku. S tímhle tankem dávám hodně kill, abych vám taky ukázal, že to taky umím. Ty vole, děláš si prdel. Jo, je tu taky jedna čtyřka. No, ty vole. A co, že tam je jenom jedna šestka, ty vole, a ne víc. Tě budu krýt. No. Ti pomůžu. No, o Matilda, ty vole, tu neprorazím blázne, víš co má za pancíř? Já vím, no, to je úplně dobrá. To on zle poser. Neboj se, teď se budu snažit, s tímhle tankem dávám hodně kily, ten střílí hodně střel za Věřím sebou. ti, důvěřuji ti všechno. Jo, tak kde seš? Tady. S čím pojedem pak? Já nevím, já bych dal asi sedmičku, a já bych docela rád jezdil sedmičku, ať mám na nový dělo, na nový Jo, všechno. tak dobře. Já pak za kamerou budu hodně jezdit tady s tím. A s tou šestkou potom, vole. No, to taky pak. Tak počkej, já jdu tam. Já si ji pak nikdy koupím step, ne, já si ji taky nikdy koupil, ať ji mám oba dva, vole, tak Jo. já na ní mám, ona stojí nějaký, jak jsem ji měl, tak jsem ji prodal, teď stojí nějaký kolem 900 tisíc. Jo. Obsazujeme Cčko, oni obsazují Ačko. Ale Leopard přijel další. Teď jdu do něj. Kurva, minul. Minul. Diva, jo. Snad tady nebude nějaký další. Jo, zabili ho. Chill. Dobrý. Oni jsou na háčku, úplně na druhé straně. Jak na druhé straně, já teď tě vidím. Vejško, tady je. Matilda tam je. Toda, vidím právě. Ten tank úplně nenávidím. Ty vás střílí do mě.
Ale ona má to blbý dělo. Jo, no to je ano, počkej, já jdu zpátky. Ty vole, já jsem úplně noob. Ty žiješ? Jo, žiju, v pohodě. Musím dát aspoň jeden kill. Když natáčím, tak mi to moc nejde, no. Dostřelil do munice. Nevím, já ne. Ty vole, tam má nějaký tank. Kurva. Tohle nějak umíráme, ne? Jo, no. Aha, udělám klíče. No, ty vole, no. Zase jsem chcípl, kurva. Jsem úplně nasranej. Ty vole. Kde seš? Ne. Tě nemůžu najít tady. Tady, konečně. No je po mně, vole. Vole, to je úplně v prdeli. No vole, to seru. Pojď sedmičky, vole. Dobře. Tak, teď jdeme za sedmičkou. Tak co jdem proti osmičkám, podle mě jo, Takže mají dvě roury, potom mají ty vole Isco, který je prorazím, no, tak to je zajímavá hra. Jo, tak musím dát aspoň jeden kill dneska. No, třeba, ale ty sůčka dvě, ty dáro. Jo. Ty nejsou v četě. Jo, no. A taky sůčko, mám jedno. Co mají potom? To je 54. Kam jedeš? Jedem tam, kam jedou naši. Co? Jedem tam, kam jedou naši. Víš, nám vole, tam se sám chudá. No jasně, no, jedu k vám. Kámo, měl ty totálně velký ping, který jsi na sebe vyslyšel. Jo, nevadí. Ty strojka. Ty vole, tak jsem vystřelil. Tady vyrazil i z trojku, já se sranu. Fakt jo. Jo, já jsem, no, to mě se řekl. Jo, já ho zabil. Já si prdel, do Amoreku. Ne, to ne, prostě jsem ho zabil. Jo, musím dal kill dneska. Ale on záda. Jo, ty vole, dík. Máme na něj, to je blbost. Ty, odkud střílí? Tyjo, tady je, bacha. Dobrý. Jo, už je po něm. Ty, ze zádu střílí. Já vím, no sučko, záda, ty vole, za sebe. Tyva. Ono mě střelí. Tyva, jo, tamhle. Tyva, to je, ten tank nenáviděl. Třeba jsem byl obklíčený. Jo no, byl v prdeli. Já nevím kam mám jet vůbec. Jo, dobrý. Záda, tam je T-54. Záda, jo, dobrý. Jdeš? Jo, žiju, v pohodě. Ty už nemáš moc hátek. No už moc ne, no, tady spíš kryl. Ty vás tady jenom kryl a už jsem úplně prdel, hele, Tiger. Tiger P. Já vím, mě tam viděl. Jo, já jsem něco ubral, ty vole. Ty vole, on se odrazil, on do mě střelil, odrazilo se to. Jsem měl štěstí. Jo, mega štěstí. Jo, no, to by mě už zabil. Nemám tam nic. A radši ne. To on jde tudy, počkat. Kurva, je to v prdeli. Ne! Tady nabourám. No ty vole, odkud mě zabil? A jo, tamhle no.
jako prdě. Ty obsazujou základnu. Fajn, Ondo. Mě by zabíjí slučko. No já vím, já se na tebe koukám. Ty vole. On hoří, to zapálo ty. Nevím. Jo, je po mně. On má taky docela málo. Kam jede? On ujíždí. Jsi tu sám? Tak. Tak to je v prdeli. Vyhráli jsme vůbec dneska. Jo, asi jednu hru. Tyba, tak teď se musíme fakt snažit. S čím pojedem teď? Tu šestku vem. Tyba, ne, to je sračka. Pojď. A, tak OK. Vždycky zisk, kamaráde. Dobře. Tak dobře, teď se fakt musíme snažit, to už je poslední hra. Tak jo. Mám posádku jenom na 54%, to je na nic. Ty vole, proti sedmičkám. Co maj? Ty vole, jestli je nejhorší, tak to úplně v prdeli. No, mohli bychom to dát, mohli. A jo. Dám pak výcvikovou místnost proti sobě. A? Dáme pak výcvikovou místnost proti sobě. Tak jo, klidně. Pak to dáme nakonec. Jo, jako závěrečnou hru. No, pro ty, co to dokoukali, to video. Kam pojedem? Já jdu za tebou. Tě ani nedoženu. Já půjdu napravo. Ty vole, to dělo, Honzo. No tak já ještě nemám. Ty proč jsi skupoval ty vole ty? Tak já nevím, tyho, baterka, kámo. Už se mi to vybíjí. Co? Myslíš, že se mi vybíjí mobil. Za jak dlouhosti, kolik máš procent? 15 asi. Ty vole, to ještě vydrží. No tak mě se to vybíjí rychle, ještě když hrajou tanky. No tak pak to chvíli nabiju a dáme výcvikovou místnost. Jo, obsazujou docela základnu. Tak mi jdem tady tu C-čko obsadit. Dobře. Tady napíšu. Svítím, takže někde tady jsou. Jo. Oni jsou tamhle vzadu. Tu ta nějaká novější mapa, ne? Jo, mi tam musí stát ten debil, ty vole. Cčko obsazený, jo, jsem tam ani nedojel, no, s tímhle šutem. Ty jsi zabil tank? Jo. Či já pojedu dolů, já. To je shit. Ačko. Ačko, jo. A já bych už něco dělal, protože mám dvě obsazení a my ho vidím. Jo no. Pojedem nikam. Já bych šel obsazovat něco. Tak Ačko nebo Bčko. Jedem na Bčko. To, střel do mě, kurva. To je dole ten skurvený Kronvel. Chtěla byste všichni tam? Bacha ze zora nějaký střílej, Kronvel. Kronvel, pojď. Zabijte někdo toho Kronvela? Ne, ty mě to nabíjelo, to si děláš prdel. Kouří se mi z motoru. Už ne, už jsem to opravil. Ty vole, on tam předtím nebyl vidět. Tady jsou za kempem. Ty bacha, jede tu. No, tak ten,
to neprorazím. Pohodě. Všechno je v pohodě. Ty vole. Ty bacha, z boku na mě jede nějaký, určitě co to je za tank. Ze zádu, odkud, tamhle. Ty vole, jsem úplně v prdeli. Pomoc. Dole. Ne, kam mám jest, tady jsou všude tanky. Zběrajou. No, ty vole, kurva. No, ty vole, kam mířím? Jsem taky idiot. Ale to vyhráli. No, ty vole, aspoň jak nechcípnu. Ty vole, ne, prosím, já chci přežít. No, ty vole, to neprorazím tady s tím dělem. No, vyhráli. Ty vole, musím dát ještě jednu hru. No, ty vole, počkej, já to musím nabít. Tak, teďko nakonec jsme si dali jednu výcvikovou místnost. Jdeme teď proti sobě, to už bude poslední dneska. Máš tu čtyřku? Jo, mám čtyřku. Tak. Je to moc neznáš, to? Ne, to je nějaká nová, nebo když je to slepá kolej, ne, nějaká vylepšená. Jo, je to test, to je to asi mobil. Já jsem tam viděl, no, mě to přišlo nějaký divný, když to tam spustil. Obsazuju základnu. Tyba, tady seš. To je tě neprostřelen tady s tím. No vole, ty jsi chtěl schválně, abych si vzal tady tu. Počkej. Počkej, ty máš šestku. Ty čuráku. Ty idiote, ty vole. Proč jsi vzal šestku? Ty vole, proč jsi vzal šestku? Sorry, já jsem se spletl. Tak já jsem vzal tu čtyřku, jo. Tak je poslední, jo, závěrečná. Jo, teďka máš opravdu čtyřku, tohle už je opravdu závěrečná, teď jsem ho zkontroloval, už si vzal čtyřku, takže teď to bude vyrovnaný. A tam to ne, jak jsem šel s tou šestkou. Jo, to tam dám. To je brda. Jo. Ty přišel ti divný, že jsem ti z začátku ubral strašně no, moc. No přišlo mi to nějaký divný, no. A pak jsem se koukl. A viděl jsem, že to je šestka. Já se ti ještě ptám, kom to máš čtyřku, jo, jo, mám. Ty vole, jsi vzal omylem, no, nebo schválně. No. Schválně. Jasně, schválně, ne? Cože? Jasně, že schválně. Ty vole, jsi sráč. Tam, ale to je, tam je čtyřka, co všechno bylo nabíjí za 10 sekund. Fakt jo. Kolik to je? A nevím, tak je docela dlouho, ale už je to lepší. Tak co mi to pak svi? Hej, no, jsi strašně tajnej. Chci, abys mě našel. Já tě tam nevidím, ale zkusím, já už tě vidím. Ty vole, jsi na kopečku. No. No ty vole, jsi říkal, jak jdem se čtyřkama, tady nemám věž, se mě oblíčí. Ale kamaráde. No ty vole, proto jsem nechtěl se čtyřkama. No ty vole. Ty chudák. No a teď mi zase ujedeš a objedeš si mě. No ty no. Já bych se nedovolil. Cože? Já bych se nedovolil. Ne. No ty vole, budem jezdit dokola. Ty mě můj dávno zabít. Proč to neudělal? Že? To baví, jak mě můžeš prostě zbít, no. Já jsem chudák. Ty jo, jsi ne. Kurva, já tím můžu zabudit. Rozumím, je střel ještě. Ty vole, ty mě zabudit, jak už mě ubíráš, ty vole. Ty schválně sereš, ne, teď. No, ty vole, otoč se. Co ti děláš? Ty vole, jsem úplně v prdeli, ty mě zabiješ na ránu. Mě taky. No, si ne. No, ty vole. Ty bude v prdeli. Ne, buď hodnej. Ty vole, no. Kurva.
Ne, kurva. Kurva. Co děláš? Proč jsi nevystřelil? Počkej, ne, co děláš? Proč nestřílíš? Ti vůbec nechápu. Ty jsi sráč, ty vole. No, já tebe koukám, jsi úplně, nevíš, co máš dělat s životem. Jo. No, ty vole, no, tak to nešlo, no. No, tak tohle by bylo asi pro toto video všechno a doufám, že se vám video líbilo. Určitě zanechte like, koment a odběr. Koukněte se na Spacerovou kanál, bude jako první dole v popisku videa. Se mějte a čau. Čau.